ta infekce se u nás šíří jinak než v těch zemích, které jsou opravdu na tom špatně. V době krize by člověk neměl být příliš jízlivý nebo kritický. Je to vlastně úkol nás všech se s tím virem nějak porvat. Tomáš Cikrt, šéfredaktor zdravotnického deníku. Dobrý den. Dobrý den. Zvládne české zdravotnictví koronavirus? Já jsem přesvědčen, že určitě ho zvládne. Má k tomu hned několik předpokladů. Jednak ta infekce se u nás šíří jinak než v těch zemích, které jsou opravdu na tom špatně, jako je Itálie nebo Španělsko. U nás hned od začátku neumírali lidé a spíš se týkala ta infekce mladších lidí, kteří se třeba vraceli z dovolené z Itálie. Druhým předpokladem je, že máme dostatek lůžek i s patřičným vybavením ventilátorů a dalších pomůcek. Ne, že bychom jich měli nějak strašně moc, ale máme jich přepočtu na obyvatele víc než Itálie, která je na tom špatně. A za třetí, české zdravotnictví, ač na něho často nadáváme, ač máme tisíce jistě oprávněných připomínek, tak je velice kvalitní. Má vysoce vzdělaný personál, který je schopen velké improvizace. A já myslím, že lékaři a sestry to dokazují už i teď, jak se na ten případný nápor těch těžce nemocných připravují. Když zhodnotíte, nebo jak hodnotíte ta dosavadní vládní opatření? V době krize by člověk neměl být příliš jízlivý nebo kritický. Je to vlastně úkol nás všech se s tím virem nějak porvat. Tak já myslím, že bude ještě potom dost času zpětně některé ty kroky vyhodnotit. A tak já nechci, já vám rozumím, proč to rozdmíchávat v dobách krize. To chápu, ale přece jenom nemusíte mluvit konkrétně, ale stačí obecně. Nějaký pohled člověka, který do zdravotnictví vidí. Zároveň oba dva sledujeme časté tiskové konference, ti lidé, politici se nějak chovají, nějak mluví na sociálních sítích, zase vidíme příběhy jednotlivých zdravotníků. Určitě nějaký, řekněme, ten dojem máte z toho, jak ta situace je zvládána tak? Myslím, že vláda, zejména premiér, ze začátku celou krizi s koronavirem chápal jako příležitost ještě zlepšit svůj PR-ový obraz, jako příležitost být takovým tím dobrotivým otcem národa, který ho zachrání. Myslím si, že pomalinku z toho střízlivý, že jeho mediální vystoupení jsou o něco decentnější a že nechal prostor i dalším lidem, zejména teda ministru vnitra Hamáčkovi, který působí velice klidně a kompetentně. Důležité ale si uvědomit, že na tuhle krizi nebyl nikdo připraven. Když se dneska zpětně vyčítá, že ministr nebo odborníci mohli udělat to či ono, tak když se podívám do minulosti, tak nikdo z těch kritiků neříkal, že takové nebezpečí hrozí, že bychom se měli připravit třeba nakoupit miliony respirátorů nebo roušek. To nezaznělo snad nikdy a může se někdo podívat zpětně do jakýchkoliv záznamů a análů. Nikde jsem to neviděl, že by nějaký odborník se zvedl a řekl, podle toho, tak to se musíte připravit. Všechny nás mátlo, včetně těch expertů, to, že ty dosavadní infekce nebo nákazy, které se objevily v Asii, se vždycky v té Asii nějakým způsobem zastavily. Do Evropy se téměř nedostaly. Určitě pokud je o SARS a MERS, teda ta onemocnění, která způsobují koronaviry, tak ta nakonec Evropu neohrozila. A nikdo si neuměl představit, já osobně vůbec ne. Ještě před měsícem a půl jsem hlásal, že Evropa se svým systémem hygienické služby, ochrany veřejného zdraví, vyspělou zdravotní péčí, nikdy nemůže mít takový počet případů a takový rozsah nebezpečí a umírajících, jako má Čína. A vidíte, co se stalo v Itálii, která dnes už je na tom hůř než Čína. A
co se děje třeba i ve Spojených státech, kde rychle narůstá počet těch nakažených. Když se podíváme na pandemický plán, což je takový základní dokument, který říká, co se děje, když přichází hrozba tohoto druhu, tak dneska je to bezcenný cár papíru, který bude třeba úplně přepsat a úplně jinak koncipovat. Takže vlastně, když ta krize začala, neměl se třeba řekněme ministr zdravotnictví pořádně o co opřít. A ani lidé kolem něj nebyli ti, kteří by ho varovali, co a jak má dělat. To se všechno vyvíjelo postupně s tím, jak ta hrozba se dostala do Evropy, jak se ukázala tak ničivá, jako je. Ani pan Prymula ministru zdravotnictví neříkal, buď připraven, nevím, jestli si tykají, nebo buďte připraven. Pan Prymula napsal o SARSu knihu a jistě tam byla celá řada poznatků, která mohla být varující, ale že by to překlopil do nějakého varování, které by předal ostatním členům vedení ministerstva zdravotnictví, o tom teda nevím. Pan profesor Prymula je náměstkem ministra zdravotnictví, nemá na starosti epidemiologii, neměl na starosti hygienu, byl to náměstek nebo je to náměstek pro zdravotní péči, ale byl tam jmenován za ministra Ludvíka, současného ředitele Motola, ale nevím o tom, že by někde na poradě vedení ministerstva upozornil, že takováto hrozba tady je, anebo že by se měly třeba jinak navýšit zásoby, strategické zásoby Česka v počtu respirátorů nebo nějakých dalších ochranných pomůcek. Myslím si, že prostě nikdo si neměl představit, že budeme v Evropě čelit takovému problému. A pak můžeme diskutovat o tom, jestli už na konci ledna, v polovině února, jestli už se mohly udělat nějaké kroky nebo ne, ale to opravdu si myslím, že by teď bylo předčasné, ukvapené a na to je se třeba podívat potom co. No, určitě se na to podíváme, ještě dovolte ale jednu věc, u které se zastavím. Ono dost často zaznívá i argument opozice, která je to ten moment, kdy opozice se chtěla v Poslanecké sněmovně bavit o koronaviru, o tom, jak je země připravená a koalice, jak se říká lidově, tu debatu zamázla. To teď bývá často zmiňováno, tak přece jenom nepodcenila vláda něco, nechci hledat senzaci za každou cenu, ale sám vidíte i teď tu debatu ohledně roušek, respirátorů, odkud jsou, jaký je jejich původ, jsou z Číny, kolik to stálo a tak dál, a tak dál. Opozice se chtěla bavit a já si myslím, že vždycky je na škodu, když je diskuze zaražena. Čili v tomto smyslu si myslím, že vláda nepostupovala dobře a měla tu debatu otevřít, neměla se jí bát. Na druhou stranu, ale nevím, k čemu by konkrétnímu ta debata vedla. Opozice přeci mohla bez ohledu na tuto debatu přijít nějakým vlastním plánem a doporučit vládě, že má nakoupit 1 000 000 respirátorů. Když se mluví, nebo dost často je na to tázán i premiér Andrej Babiš o setrvání ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha v křesle ministra. Jak vy se na to díváte? Vyslyší Andrej Babiš tu poptávku, která nejde ze všech stran, to zase připustme, ale jak vidíte jeho pozici v úřadě jistou a jeho zase možným nahrazením Romanem Prymulou? A teď přiznávám, že teď spekuluji. Opravdu bychom spekulovali. Já si myslím, že to v nejbližších době Andrej Babiš neudělá. Neudělá to i z takových, řekněme, mocenských důvodů, protože z pana profesora Prymuly se stal dneska politik, protože to už dávno přes to, co on říká, jak jedná, jaké postavení má, to přesahuje, bych řekl, hranice epidemiologie. A stal se z něho silný hráč. Možná až někdy hráč, který si jede svojí vlastní cestou, říká věci, které třeba někdy překvapí i samotného premiéra. Tak silného hráče nevím, jestli je zájmem pana Babiše, aby ho měl jako ministra. A navíc nelze říci z mého pohledu, můžou být na to názory různé, že by ministr zdravotnictví selhával. Já myslím, že dělá to, co je v jeho silách,
A hlavně, co mu doporučují odborníci, kteří jsou kolem něj. Jo? Když občas je kritizován za nějaké rozhodnutí, za nějaké nařízení, které vydá, tak to vždycky je po nějaké konzultaci s odborníky. Ale ti odborníci jsou jako nedotknutelní a všechno se to sveze na ministra. Takže i pro ministra zdravotnictví platí to, co jsem říkal na úvod, že třeba se na všechny ty kroky potom podívat zpětně. Teď nevidím žádný důvod pro nějaké výměny, protože tu nemáme zástup nějakých dalších vynikajících manažerů, kteří by si vedli lépe. Když jste zmínil ještě u Romana Primuly, že někdy jedná nebo mluví nad rámec, jestli jsem to pochopil správně, řekněme nad rámec své funkce. Vy jste říkal, že on se stal politikem, no tak politik, aby byl politikem, musí být zvolen. To zatím zvolen nebyl. Ale jde mi o to, kdy vám, nechci říkat zatrnulo, ale nenapadlo mě jiné slovo, v okamžiku, kdy on jednal nějak a říkal jste si, tak to už říkat třeba jako nemusel nebo neměl, anebo na tohle nemá kompetence. Já myslím, že dobrým příkladem je vyjádření k zavření hranic. Jistě to má své epidemiologické zdůvodnění, ale je to výsostně politické rozhodnutí. Ono je to totiž tím, a vracím se k tomu, co jste se ptal, jestli vláda něco dělá dobře nebo špatně, že byl utvořen ústřední krizový štáb, v jehož čele stojí epidemiolog. A já si myslím, že toto je chyba. Ústřední krizový štáb dělá rozhodnutí, která mají politický charakter a měl by na jejich čele stát člověk, který má nějaký politický základ. Je představitelem nějaké strany, která uspěla ve volbách, má za to svoji odpovědnost. A odborníci by měli být zvlášť, mělo by jim být nasloucháno, měli by mít samozřejmě určité pravomoci, tak jako má hygienická služba, ale neměli by dělat za politiky politická rozhodnutí nebo je nějakým způsobem předem ohlašovat. Tady si možná mnozí, ani pan profesor Primula neuvědomují, že takováto událost, hluboce riziková, strašně dopadá na myšlení a chování lidí. A komunikace tohoto rizika je specifickou disciplínou a ne každý je na ní dobře trénovaný. Jde o to nevyvolávat v lidech nějakou paniku, úzkostné stavy a tak, tak jste to myslel. Ano, a není to jenom o nějaké úzkosti nebo nějaké psychické nepohodě, je to i o tom, jakým způsobem se lidé pak chovají a jaký dopad to má na ekonomiku. Pane Cikrte, řekněte mi, když jste na začátku říkal nebo popisoval jste české zdravotnictví, když nevím, jak srovnávat s tím italským, ale jak vy si vysvětlujete ten rozsah toho, co se teď děje v Itálii? Těch faktorů je víc a setkali se v jeden čas na jednom místě, protože i v té Itálii se to především týká určitých lokalit, jako je Lombardie, Milán a podobně. A jistě se k tomu bude muset vrátit nějaká podrobná studie. Ale těch faktorů, které odlišují Itálii od nás, je hned několik. První je, že to je země otevřená turistům, otevřená světu a otevřená Číně. Já nevím, do jaké míry je pravda, kolik tam působí čínských pracovníků, ale mohlo to mít vliv na ten první nápor té infekce, na ten přísun nemocných lidí, kteří byli třeba bez příznaků, protože byli zdraví nějaký mladší pracovníci. Druhým faktorem je nepochybně stáří populace. Třetím, a možná měl být na prvním místě tento třetí faktor je, že na začátku ta infekce tam proběhla absolutně bez povšimnutí a proběhla zdravotnickými zařízeními, nemocnicemi. To je strašně nebezpečné. Onemocněli lékaři, zdravotní sestry a ti pacienti, kteří v těch nemocnicích byli. A pak to se začalo šířit velice rychle. No a posledním z těch faktorů, které mě teď napadají, je úroveň tamního zdravotnictví, která je jistě vysoká, je to jeden z nejbohatších regionů Evropy, ale co si tam zanedbali i obecně v připravenosti vůbec na řešení nemoci
lidí, starší populace a podobně. Prostě těch lůžek na přepočtu na obyvatele, těch intenzivních lůžek a těch lůžek, které jsou ještě vybaveny nějakými přístroji, jako jsou ty ventilátory nebo nějaká mimotělové dýchání, ty prostě těch tam nemají dostatek. A všechna tato kombinace s tím, jak obrovsky rychle tam ta infekce se rozšířila, vedla k přetížení toho systému a v podstatě dnes k jeho kolapsu. A vidíme prostě obrázky a videa lékařů a sester, kteří jsou obdivuhodní, protože nasazují všechnu sílu, co mají a nasazují své zdraví a své životy. Pane Cikrte, já když jsem četl o koronaviru v Evropě a snažím se dostat nějaké to celoevropské měřítko, tak každý stát vypadá, že má k tomu jiný přístup. Řekněme, když se podíváme třeba na karanténu jako takovou, dnes už ano, v Itálii jsou zavřená některá města úplně, ale jak ona karanténa může prospět, ale na druhou stranu neprospět tomu, kterému obyvatelstvu. Jak vy se na to díváte? Po všelijakých debatách o různých scénářích nakonec všechny státy přikračují k těm nejtvrdším opatřením, k nejtvrdší karanténě. Cílem je zpomalit tu epidemii tak, aby jak se začnou vyskytovat opravdu těžce nemocní lidé ohrožení na životě, aby zvládl zdravotnický systém toho, kterého státu se o ně postarat, aby bylo dost těch specializovaných lůžek a aby k ním byl i personál, který se dokáže o ty lidi postarat. V některých detailech se to liší a myslím si, že hodně se budou lišit pak jednotlivé státy v těch exit strategiích, tedy v tom, jak dlouho mají ta která opatření trvat, jakým způsobem budou vypínána, nebo možná zase pak zpětně zapínána, pokud ta infekce se bude vracet. A někteří moji kolegové novinářští se třeba zlobí na ekonomii, že do toho vnáší diskuzi o ekonomice, že na prvním místě jsou životy, ale my si musíme uvědomit, že když ta ekonomika bude příliš dlouho padat a budou ta opatření trvat příliš dlouho, tak ten ekonomický pád se v konečném důsledku odrazí i ve zdravotnictví. České zdravotnictví je strašně moc závislé na veřejných zdrojích, které jsou dány tím, jak přispíváme zaměstnanci, zaměstnavatelé a další do toho rozpočtu zdravotních pojišťoven. A to je závislé na zaměstnanosti. Pokud ekonomika padne, prudce vzroste nezaměstnanost. V Německu se dneska odhaduje, že bude 1 000 000 lidí nezaměstnaných, tak si to můžeme vydělit 80. Takže, promiňte, 8. Tak pokud bude vysoká nezaměstnanost, tak klesnou zásadním způsobem příjmy do veřejného zdravotního pojištění a pak nebude dost peněz na léčbu třeba nákladných drahých onemocnění. A to může potenciálně stát také lidské životy. Takže musíme uvažovat v tomto kontextu a dělat opravdu jenom ta nejnutnější opatření a hlavně po tu opravdu nejnutnější dobu. A toto rozhodnutí bude pro každou vládu to vůbec nejtěžší. A nemohou ho rozhodovat jenom odborníci epidemiologové, ale musí to být politické rozhodnutí, za které si ty vlády jako přijmou za ní odpovědnost. Když vás tak poslouchám, máte z toho obavu, že ten, řekněme, výjimečný stav, a teď to není výjimečný stav jako ten, že by byl vyhlášen, ale že je to něco jiného, výjimečného, může do českého politicko-společenského systému prostě přihrát nějaké prvky, které s demokracií nemají zase až tolik společného, ale pod nějakou, řekněme, tou rouškou dobra, jako byly kdysi protiteroristické zákony, z níž mnoho z nich se aplikuje. Máte obavu, že tam může prostě do toho právního systému přistát něco, co pak bude toxické pro něj? Ano, já z toho mám velké obavy, protože tento způsob vládnutí může být velice příjemný pro ty, co vládnou. Protože opravdu se dá velice snadno některé věci rozhodovat, řešit a ti lidé tam mohou nabít dojmu, že to všechno dělají opravdu pro národ, pro lidi a že to je dobře.
že to takto dělají a že nějaké ty svobody se nejprve dočasně, pak díl a pak úplně dlouho omezí. A tady vidím klíčovou roli parlamentu, jak sněmovny, tak senátu, aby vládu pohlídala a pohlídala ta opatření. Vláda o nich může rozhodnout jenom na měsíc. Pak se musí jít zeptat parlamentu a tam je příležitost pro to, aby se opoziční, ale doufám, že i vládní poslanci a pak senátoři, aby se ptali vlády, aby jí oponovali a aby nám tyto svobody ohlídali. Máte obavu o ten stav svobod? Protože já, když se podívám na, jsou i různé aplikace, které mají zachytávat lidi, kde se nakažení lidé pohybují, je řada lidí, kteří na sociálních sítích reagují. Okamžitě zveřejněte, kde ten, který nakažený člověk bydlí, ať se ho můžu vyhnout. Banky dokonce poslali zprávu, že část lidí, která měla být po příjezdu z Itálie v karanténě, tak vlastně chodila venku. Budu věřit, že ty banky to asi dali bez nějakých dalších údajů. Přesto, jak se na to díváte? S velkou obezřetností. A je to přesně ten příklad, kdy existuje dobré technické řešení, které by jistě pomohlo dobře vyhledávat, skoro až jako si to představuju, že pak budou jezdit nějaké policejní jednotky a budou ty lidi vytahovat z postelí někde v lesích, když se ukryjí. Prostě toto umožňuje každého člověka dohledat, ale otázka je, jestli ta cena nebude příliš vysoká. A toto můžou prostě ti odborníci, epidemiologové, pan Prymula navrhovat, nějací šikovní programátoři naprogramovat, ale pak tu znova musí přijít politici a zvážit všechna pro a proti a říct si, jestli už náhodou nejsme někde za hranou. Doteď a zejména ve zdravotnictví byly velké debaty o tom, a zejména lékaři se tomu bránili, jestli má být elektronický recept, jestli má být to či ono v elektronické formě. Neustále se mluvilo znovu a znovu o ochraně osobních údajů. Máme na to specializovaný úřad, máme různé postupy, aby nedošlo k odcizení těchto údajů a najednou bychom je pustili v zájmu boje proti koronaviru jen tak lehce ze zřetele. Na to je třeba dát taky pozor. Já neříkám, že se to nemá udělat, ale musí se to přísně ohlídat, musí tam být prostě taková rozmezí, která budou v určité chvíli anonymizovat data na jedné straně, pokud si má někdo bude chtít pracovat nějak centrálně, třeba vědět, kolik lidí se přesunulo z jednoho státu do druhého nebo z jednoho regionu do druhého, ale je třeba na to dát opravdu pozor. Bojím se toho. Tak to budeme hlídat, minimálně my dva. Pane Cikrte, moc děkuji za rozhovor. Mějte se dobře. Díky. Naschledanou. Taky děkuji. Naschledanou.